Já to držíš, to je ono. Jo, Honzo, já praším. Pardon. Co tam? Ну, да, пойдем, пожалуйста. Да, мы не видим.
přijdem. Mám já.
to jde. Nic. Tak. Dobrý. Jo, je tamhle. Pojďte, pojďte. Tak.
Thank you.
Maria. Je. Ale. Já bych to bral, ale když si šel do šance, musel jsem to říct. Dobrý, jdeme moc čurát. Teď! Jde to mi dá teď, ty vole. Jde, pět, pět. Jde. Jde to hraje. Jde ona. Jo! Jde ono. Pěkný podání. Vem ho. Hej, šapni. Pojď. Jo, krásně ho dělal. To se všichni nám. To Takže to je skvělá. Jak skurví jeden skuter. Jde, pojďte, pojďte, kluci, jdeme. Pojďte, končíme. To tam bylo bejt, ale...
Ten je ještě ve hřišti. Ten je dobrý, ještě celý ve hřišti. Hraj.